Dobrý den. Takže asi největšími oblastmi uživatelů pro vůbec přenos videa je medicína a kultura. Tato první přednáška se tady bude jenom té medicínské části. Jaká je, řekněme, specifická situace v této oblasti? Typicky máme nějakého vzdáleného odborníka, potřebujeme s ním konzultovat nad nějakým, řekněme, obrazově složitým materiálem, potřebujeme ho dostat na kongres jako vzdáleného přednášejícího s přenosem přímo z operačního sálu a zapojit tyhle ty věci do výuky. Výuka sama o sobě je specifické téma, protože samozřejmě operační sály jsou velmi stísněné prostředí. Má-li tam dojít výuce studentů, tak aby něco opravdu viděli, tak na tom sále jich může být jednotky, 3, 4 a i tak se tam v mnoha případech dost pletou a nevidí to, co by vlastně vidět potřebovali. To znamená, že i zde je dobrým řešením všechny ty modality a případně obraz nabrat, poslat někam dál. Jsou tu samozřejmě omezení čistě, jak si uzdat, kde máme nějaká zdrojová data pro výpočty, pro vizualizace. Ne vždy ty zdrojová data mohou opustit daný prostor, jsou nějakým způsobem chráněna licenčně nebo obavou z jiného zneužití či v podstatě krádeže. Pak vizualizace, které nad těmito daty stavíme, samozřejmě chceme ven pouštět pouze v té opravdu výsledné obrazové podobě, byť s nějakými zpětnými kanály na ovládání. Řešením takových situací jsou, jak jsem řekl, přenosy, a to samozřejmě přenosy s vysokou mírou detailu. Typicky si tím můžeme představit rozlišení, ale samozřejmě také jaksi míra komprese toho obrazu, protože čím větší komprese, tím samozřejmě ztrácíme větší množství detailů. Ostatně se o tom můžete přesvědčit v demech, které jsou ve vedlejší místnosti. Počítáme samozřejmě s interaktivitou, to znamená snaha dosáhnout co nejnižšího zpoždění. Ta je specifická pro každý druh daného řešení. V našem portfoliu služeb jsou klasické videokonference. Nicméně, jak se můžete přesvědčit vedle, a je to poměrně jasné, videokonference klasické jsou stavěny na kancelářské prostředí. To znamená lidi sedící u stolu s dobrým nasvícením, kde se hýbá tak maximálně hlava. Versus to, že přenášíte například operační pole nebo obraz rentgenu, který má pouze odstíny šedivé s velmi tenkými linkami a každý ten detail je důležitý. Toto samozřejmě, když zakomprimujeme tak drastickým metodem jako videokonference, tak ten obsah ztratí velmi značnou část své vypovídací hodnoty. Platí se za tu kvalitu samozřejmě kapacitou sítě. Přenášíme po klasické IP síti. Pro vaši představu, ta běžná videokonference se někde pohybuje v řádu 2-4 megabitů při Full HD. Velmi málo videokonferencí se umí vydat do oblasti 4K, v podstatě je to hodně ojedinělé. Kdežto nekomprimovaný signál v tom 4K v 60 snímcích má téměř 8 gigabitů. To je ta opačná strana škály. Použijeme-li komprese, pohybujeme se někde mezi tím, samozřejmě za cenu strojového výkonu. Naší velkou výhodou je, že vyvíjíme vlastní řešení, jak hardwareové MVTP s velmi, velmi nízkou latencí, tak softwarový UltraGrid, který samozřejmě klade naopak důraz na flexibilitu řešení, používá běžné komoditní PCčka s NVIDIA grafickými kartami, na kterých je dělaná ta komprese obrazu, oboje v reálném čase. Dokážeme přenášet v tuto chvíli až 8K, komprimované, pro představu 8K v 60 snímcích za vteřinu, komprimováno JPEGem, potřebujete asi 3,5 gigabitu. To není zas tak strašné, pokud se pohybujete na špičkové síti, jakou máme a máte k dispozici v rámci CESnetu. Samozřejmě jsme otevřeni spolupráci, hledáme další obory, další možnosti pro uplatnění těchto technologií a vlastně spolupráci s vámi, aby jsme pomohli vyřešit váš problém toho, jak dostat obraz či data na místo, které potřebujete.
jsme schopni do toho zapojit i naše mezinárodní kontakty, především tedy ty technické a sítěřské, a tím vám zase pomoci tu situaci vyřešit. Abyste si udělali představu, co všechno se v medicíně v tuhle chvíli používá v těch přenosech, tak samozřejmě od klasických kamer, mikroskopy, rentgeny, OCT, což je ten obrázek po pravé straně, rentgeny, laparoskopické věže, v podstatě cokoliv právě z té přístrojové techniky, co má grafický výstup. Samozřejmě i těch oborů je více, typicky samozřejmě ty chirurgické, urogynekologie, zubní lékařství, to je poměrně taková krvavá záležitost, vám radši nebudu ukazovat ty obrázky. Těch možností je spousta, typicky to rozlišení roste, kardiologové jsou běžně zvyklí pracovat s několika modalitami, několika přístroji zobrazovanými na 4K displeji nad tím vlastně pacientem. A my se snažíme stejný obraz zprostředkovat i na ta vzdálená místa. Pak jsou tu jiné specifické nasazení, kde máme permanentní příklad nasazení v simulačním centru ve fakultní nemocnici u svaté Anny. To je v podstatě simulační centrum pro výuku, řekněme, urgentních zásahů, kde je několik kamer, snímání, zase přístrojů nad tím pokusným pacientem, a to se přenáší do Velína a do debriefingové místnosti, kde je možné to samozřejmě v reálném čase sledovat, komentovat, a pak se tam přehrávají záznamy a znova komentují. Středem tohoto řešení je ultragrid, jinak kolem komoditní prvky jako kamery běžné AV vybavení. To znamená, že jedním z důležitých důrazů při tvorbě toho řešení byla i rozumná cena. Kongresy, kouvám, že jsem strašně rychlej. Nedílnou součástí té naší práce, těch přenosů, jsou samozřejmě kongresy, v tomto případě všechno lékařské. Tady je zatím ještě, jak si to 4K trošku nadsázkou, většina těch přenosů je Full HD. Ono je to částečně dáno tím, že jestliže máte 4K projektor, tak ty detaily vnímáte jenom na vzdálenost několika metrů a pak ve větších sálech dál už ten rozdíl není poznat. Nicméně stále důraz na ten detail, to znamená rozumnou míru komprese. Komprese tam samozřejmě je. Teprve pak tam mohou ty diváci vidět opravdu ty jemné linky. No, tohle je předposlední slide, já mám ještě 6 minut, sakry. Tak to se omlouvám, já jsem velmi rychlý, až podezřele rychlý. Pokud máte zájem, můžeme se naopak ještě k něčemu vrátit. Zatím v těch vizualizacích máme v tom také už své poměrně dlouhodobé zkušenosti. Už v roce 2012 jsme přenášeli obraz s 8K rozlišením. To bylo vizualizace udělaná pro kopuly planetária v Chicagu. A právě to byl ten případ, kdy vlastně jak si spočítat tu vizualizaci je velmi výpočetně náročné a navíc ty zdrojová data jak si nesmí opustit z licenčních důvodů to dané místo. To znamená, jediná šance je přenést ten výsledek. Takže pomocí ultragridu jsme přenášeli ten obraz do Brna a do San Diego a byla možnost i tu vizualizaci zpětným kanálem ovládat, vlastně tak jakoby si točit s tím obrazem podle potřeby. Ty možnosti, nebo tedy ten potenciál, který tu máme, je samozřejmě velký. S tím, kolik vzniká ze všech přístrojů měření dat a postupně se teďka přechází dál k metodám, jak ty data zpracovávat, co všechno se dá modelovat, z čeho všeho postupně budou dělat i ty zajímavé grafické výstupy, jsou to třeba modely molekul,
velkých, kde potom ty zobrazení také, aby člověk to viděl přehledně, jdou do těch rozlišení 8K i větších, tak tyto oblasti začnou být mnohem zajímavější pro ty uživatele. Ono samozřejmě to vysoké rozlišení vám pak při příslušném zobrazovači, když se bavíme opravdu třeba o displejových stěnách o velikosti několika metrů, dává tu možnost, že si třeba tu molekulu zobrazíte v celku na té velké ploše, koukáte na ní z několika metrů, máte rovnou vjem toho celého prostředí, přijdete blíž a vidíte jednotlivé detaily bez toho, abyste vlastně museli zazoomovat a tím si omezit to zorné pole. Takové zobrazovače nelze stavět úplně všude, takže zase je to o tom, jak třeba ty spočítané vizualizace do takových systémů přenášet a provozovat je přitom v interaktivním režimu, kde máte možnost s tím modelem samozřejmě otáčet, nechat ho přepočítat podobně téměř v reálném čase. Logicky to, co už jsem tady zmiňoval, mnohem větší důraz bude taky čím dál tím kladený na jakési ochranu těch zdrojových dat, protože ty jsou na tom to jaksi nejcennější. Takže vy, když to budete chtít ukázat na nějakém vzdáleném místě, nebudete tam přenášet, pouštět někde tu vizualizaci v tom cizím prostředí, přenese se tam pouze obraz. A já si myslím, že v tuhle chvíli bych měl nějaký prostor pro dotazy, pokud je tady ktokoliv z jakýkoliv nápady, zajímavostmi. Říkali jsme dotazy sice na konci bloku, ale jelikož jsme vyčleněli trošku času, tak kdyby byl nějaký bezprostřední dotaz. Možností je samozřejmě mnoho. Bude následovat pak ještě další přednáška kolegy Ubika, který se jmenuje, která bude více zaměřena na ty umělecké části, takže pokud máte nějaké dotazy tam, tak samozřejmě tady. Jak jsem říkal, jsme opravdu otevřeni i dalším oblastem, neradi bychom zůstali jenom v té medicíně a kultuře, vrhnout se i kamkoliv dál. Ty nástroje jsou hodně flexibilní a tím, že sami vyvíjíme, jsme schopni je i přizpůsobit. V tom je ta asi největší síla, kterou máme.